ze Šubríka a dneska tady u Šubríko z Minecraftu, zase z dalších povolání s Maky. Čusí. A Maky na to zase tady prochází, protože máme úplně zase jiný barák. Tepo je to tady naprd, že prostě já to tady chci uvést s ní a ona je, ona prostě zdrhne, jo. To, úplně normální je to, já vím, v každém díle, že jo, víš Maky, no. A ano, v každém díle děláš tohleto. Já hledám vždycky ten záchod. To je prostě strašný tohle, ale okej. Okay. A říkala Makina, že tady máme dobrou postel, už tady v ní jsem. Vypadá jako docela dobře. Oh, zajímavý poličky. Ale mně se musím říct, že hrozně líbí tady ten výhled s těma... s těma židličkama. Co tam prosím tě zase děláš? Já nic. Nic? No. Jsi tam zase koupila, co? Ne. Ne, vůbec. Dneska lidi, co budeme dneska dělat? Dneska budeme se učit s Maky bejt zloděj. A proč se nám nechce... Musíš dát nejdřív start, jo, tady jako... Ale v pohodě, víš, jako... No, to je normální, jako dobrý. V pohodě. Máme start. Dobrý, tak jo, dáš tam... Jo, už jdem hezky dolů. No, dneska se budeme učit teda bejt zlodějema, což teda jako... Ne, že ne, jako... Co bude zajímavý, jako co si budem. Sorry, že tě přerušuju, ale my jsme byli v druhém patře. No. Jo, ještě docela vysoko, viď? Jako... Malinko. Malinko, trošku. Ale fakt jako... Ďobek. Jenom ďobek, fakt jako minimum. Tak dobře. Jsou ty dveře. Takže jdeme teda samozřejmě si zase sebrat... Co? Koukej na to! My máme dneska takový mini kupry. Ty vypadají dobře, a proč máme každý černýho? Já myslím, že bude mít jako klasicky jako modrá růžová, jako že jo. Hej, buď rád, že něco máš a že nemusíš chodit pěšky. To je pravda, no. Vždycky já tak... to přejela. Jo, já tam musím jet. Počkej, ty tady? Doprava? Tady doleva? To je ono? Kladle chajda? Ne. Jo, je to ono. Počkej, jako fakt. Jo, a kázi zezadu asi možná tam máme vejít. No jsme lidi, nech se samozřejmě dopustíme tady do naší kriminální činnosti, určitě nezapomeňte hodit like a když tady bude, dejme tomu nějakých těch 1000 lajků, bude to super. A jdem se o toho vrhnout, jdeme tady se učit bejt zlodějema. Close the door a zavřu ty dveře. Nahoře páčka, Maky. No. A, okej. Okay. Takže, prej, Jeremy nám říká, že prej, jestli se chceme teda stát zlodějema. Ano, chceme se stát zlodějema. Check out the lockers, then head down the stone path. Jasně. Takže máme tady si otevřít... Co jsi to tam našlo zase? Nic. Co to je? Grappling hook? Máš všechny ty tři věci? Co to je? To je na kody, co? Jo. Yeah. Na taky ty zabezpečený dveře. A pak tady diamond pickaxe, tím můžeme ničit něco a... Prostě grappling hook, co má Batman, že jo? No jasný, co teď? A ještě něco tady, prý si máme vzít armor klasický. Ještě tam máš jeden svůj. Yeah. Oh, počkej, to není armor! Koukej! Oh, kukla! My jsme fakt zloději ty krásu teďko. Maky, prostě nesedí mi to na oči. Ti z toho čumí jenom jedno oko. Nevadím. Ježíši Kriste, jo. Teď až. A máme si vydat tady pomoct podle této kamenné stezky. Takže, stezce? No. No, podle kamenné stezky. Dobře. Ne? Jo. OK. Mám takové jdem, že asi tím krumpáčem, Maky. O, fakt že jo? A dolů? Co to spadlo? To je hustý, co? Nevím, co to je. Počkej, co to tam? Tam je ten laser! Jo, Maky, nahekuj to. A jak? Takhle. A co teď? No já nevím, tady jsou nějaký lasery, že jo? No jak to máme jako to? Lasers cause a pain, jasně. In fact they will probably kill you. You need to find a way to break the... Jasně. Počkej, o co, že se... No. Počkej, jo, já myslím, že jsem se dostal za to. Nemůžeš? Taky ne. Ne, to je nahoru všechno, nahoře to je. A přemýšlím, jak si teda, nemůžeš si třeba lehnout? To asi těžko, co? Shiftem to jako neto, ne. Ne, shiftem to taky nejde. Počkej, co tady píšou? In fact they will... Co jsi udělala? Klikla jsem na tu torčku. Na torčku? Já nevím. Nebo jako klikala jsem tím hackovacím Maky, můžeš tady projít ve prostředku. Jaha. Nevím, co jsi teda udělala, Maky. Já taky nem. Ale... Klikla jsem na torčku. Okej, okay. Počkej, my se to prvé učíme. Oh, kdy ten Jeremy.
Nechce se mi vytek Place Shopping Center, Meet Me There. Máme se teda vydat do obchodňáku, Maki. A si vědě budeme krát nějaký... Sušenky. Proč sušenky? Nevím, mě napadly jako první. Mě napadly jako žvejkačky. Mě spíš napadlo nějaký jako oblečení nebo něco takového. Čemu tě v oblečení? Já nevím, proč by si chodila sakra do obchodě jako něco krát a proč by si kradla sušenky? Jídlo? Jídlo? Ne. Ale pojďme jsme si auta, tam jsme rychlejc. Jídlo? A žvejkačky? Ty jsi by vzal toho mýho, jo. Žvejkačky jsou snad taky jídlo? Můžeš žvejkat. A tím se najíš? Ne, ale žvejkáš. Žvejkáš. Když seš nervák, tak je to dobrý. Ježišmarja, ty seš nervák? Ne. No tak možná. Proč chceš žvejkačky? Prostě mám chuť na žvejkačky. Co je na tom? Lidi, když tak napište nějaký do komentářů, jestli máte chuť na žvejkačky. Je maky na tamhle parku, hele, čušte na ní. Dobrý, paráda. Že jo. Tak jo. Jak mám otevřít sakra, no? To teďko bude zajímavý. A jestli to je tu... Ne, počkej, my mám jít jo, tady. Ještě... No. Když nám kluce policajt? Čau, Jeremy. Počkej, co? Nevím. Alright, take the checklist from me, everything you need. Počkej. Dostal jsi něco? Nebo co se stalo? Nevím, nic se nestalo. Jo, počkej, my si musíš nejdřív ten checklist od něj vzít, tady tuhle tu knížku, co má tam nahoře, jo. Aha. A tady máš, mám tady teda napsáno, co máme přesně ukrást. Mm-hmm. Enchanták, mikrovlnku, 4 knížky, počítač, nějakou lampu a breathing stand. A jako zajímavý, jako abych se přiznal teda, no. A jak se to máme dostat? A počkej, možná teďko to tlačítko teprve, ne? A nebo to možná bude tady dál, tam co je ten policajt, jako jo, to bude možná ono. A nebo, jo, hele, počkej, co tady ta ženská, dobrý den, hello, jo, to je guard, pozor, ten nás nesmí chytit, Maki, jo. Aha, on mě chytil, jenom se, stačí, že se tě dotkne a to je všechno, jo, nesmí se tě dotknout, musí se tě může vidět, ale nesmí se tě dotknout. Dobře. Kadu sem. Tady ale nás... vůbec teda... Tady je brewing stone. Máš ten, máš ho, sebral jsi ho? Ne, mám ho sebrat. Jo, ber ho. Dobře, mám ho. Protože problém je, že já tady teda nemůžu jako nic sebrat, jako, nebo nevím, jak to mám jako... Možná tím krumpáčem? Jo, takhle! Dáme něho to, no. Jo, my to můžeme normálně tím krumpáčem prostě všechno sebrat. Vykopat, no. No. Já už mám taky dva breathing standy právě. Co všechno... Já mám jeden. Modrou lampu. My potřebujeme maky 4, ale víš. Aha. Tak počkej, já máme 4, jo? Nevím, kde... Lampa teda nevím, no. Lampa. To ti neporadím. V Českách nic není, jo. Hmm. Hele, tak jdeme ven. Třeba to bude v nějakým jiném shopu. Hele, tady je brewing stand. A díko máme. Jo, máme všechny 4. Já mám 3 u sebe dokonce. Aha, tak dobrý. Hele, tady, já co... se radši ptám. Chápu, hele, tady jsem teďko nějaký ten kód dal. Tady máš enchanták, ten si můžeš vzít. Ještě tamhle jeden enchanták. Ještě tady je. Jo, no. Taky docela čumím, jako k čemu ti takových těch enchantáků, maximálně jako fakt jako k tomu prodeji, no. A nevím, kdy máme teda sebrat ty knížky třeba takhle, no. Počkej, kolik máme těch enchantáků? 2 máme. Teď potřebujeme 2 mikrovlnky, 4 knížky, a... počítač a blue lampy. Kolik máš těch knížek? Nevím. To už bude stačit, 6. Ne? To stačí. Tak jdem ven. A jdeme ještě do dalšího shopu. Tady, jo, tady pojď na mikrovlnka. Je pozor, guard. Nesmí chytit. On kolem těch mikrovlnek furt neustále chodí. Nevím, kolik mikrovlnek, ale beru 3. Shit! Pardon. Počkej, ale no tím pádem nemáš žádný věci, on ti je sebral všechny. Nemám book. Nemám brewing standy. Nemáš? Nemám. Tak já mám 3. Mám tak... knížky. Já teda seberu tady jeden ještě, to tady na heku, a seberu jeden ten brewing stand, jo? Dobře. Ať mám teda 4. Já mám tady ty mikrovlnky, enchant jak máš? No a ten nemám. Taky nemáš, jo. Nevím, kolik je... Brewing stand mám jeden. Ok. Já mám 4 ty breathing standy, enchantáky mám, mikrovlnky, knížky máš ty, potřebujeme ještě počítač a 4 lampy. Lamp.
Ps, tam bylo asi. OK. Mám možná... Tady je lapis. To asi ne, co? To asi ne. Co je tady? Ty jsou podobně... Jo, počkej, ale ty knížky vypadají maky jinak. Aha, jak vypadají? To nejsou tamty. No... Takový jako, fakt jakože knížka to vypadá. Teď tohle je taky knížka. Já to chápu, a tohle je jakože dekorativní knížka. Hele, tady knížka. Je, počkej, jak se mám dostat do... Tady jsou ty lampy modrý, ale nevím, jak se tam dostat asi přes tohle. Protože nemůžeš použít ten skener, co? To jsou ty lampy? Ne, lampy jsou vedle, ale tam jsou zavřený dveře. Aha, takže potřebujeme nějaký něco, čím to otevřem, co? Vykopu to. Vykopu to. Čum, tady jsou. Jasný, jo. A vykopat to... Co tady? Už tam jsem. Jak jsi to udělala? Vykopala. Jo. Jako vážně? Vykopala jsem sklo. Kolik jich chtějí? Čtyři modrý lampy, myslím, že. Vykopej to. Jo, mám čtyři. Dobrý, tak tím pádem máme všechno. A asi mu to teda běžíme teďko dodat tomu Jeremymu. Jako nechápu, že když to teda chtěl, tak proč si to nesebral sám, jako jo? No, taky bych čekala, že ty policajti po nás půjdou, nebo čekej. Prostě něco. Jo, takhle, a my to máme s ním jako vychangeovat, chápu. Hele, takže... Vychangeovat. Hoď mi ty věci, Maky, všechny. Proč? No, já získám jako ty věci za to. Já to tam nemůžu dát. Super, mě chytli, no. Jako vážně, polda podělanej. Počkej, ale já tím pádem nemám nic, já nemám nic. To je zmetek. Tak to vychangeuj, Maky, ty. A jak se to tam dává? Nic, prostě jenom si sebereš ty peníze z toho. Já už jsem vzal breathing stand a enchanták. Tak... Já mám jenom ty knížky. Teda ty lampy. No tak je seber, no. Mám. Dál už nemůžu. Ježišmarja, to je pen na prd. Tak já nevím, k čemu nám teda budou ty peníze, jako jo. No to taky nevím. 20 dolarovky mám. Trošku jako fakt na prd. No, tak dobře. Už mám tak ještě jednou. Dobře. Do prčic! Lidi, je vidět, že prostě bejt zlodějem je velmi náročné povolání. Že jo? Tak kopu všechno okolo, krom toho. Spustila si Maky alarm. To nevadí. To je jako vážně. Dobrý, nikdo po mně nejde, sakra, teďka už jde. Mám jenom tři. A mě zase chytli. Dobrý. Mě chytli místo tebe. Jak jako, že se to nemůžu teďka dostat? Musíš mít tady ten hack, ne? Tím to otevřeš. Jo. Nevadí, už mám čtyři. Jak to otvírá prostě, boha. Co máš čtyři? Ty enchantáky jsi dělal? Jo. Ty jsem tam dával. Jenom prostě mikrovlnky, ty nemám, ty knížky nemám, počítač nemám, ten jsme se že ani nezbírali, a ty lampy. Ne, ten jsme nezbírali. Takže ten počítač mám jako najít kde? Jak vypadají knížky? Jo, takhle vypadají ty knížky. Mhm. Ale počkej, jak to udělala makina předtím, jo? Čus, takhle a máme to. Kde je ten počítač? Tady je ten počítač, ten jsme právě ještě neměli, no, tak mám počítač, hele. Dobře. Ty knížky si našla? Ty knížky ještě ne. Ještě ne, jo. Ještě ne. Tak, hele, tak já seberu ty lampy, jo, ještě. Dobře, mám koleje, jestli chceš. Koleje? Nebo meloun. Ne. Třeba asi jsme jako neměli chodit, ale i tak jsem sem šla. A ty lampy mám čtyři, tak to taky tam odevzdám. Se nesmím nechat chytit jenom teďko prostě. Musím si dát rychle radši pozor. Teďko tady bude ten policajt chodit, no, kolem něho, takže nesmím jako být vedle něho. Musím si počkat. Makina je tam. Dobře, počítač a tyhle ty věci. Takže stále nemáme ty knížky, jo? Knížky a mikrovlnky ještě, jestli si udělala. Ne. To je jediný, já můžu jako zbývat. Tak já jdu na ty ty běž na mikrovlnky, nebo... Kde jsou mikrovlnky? Já teďko taky nevím. Tady jsou mikrovlnky. Dobrý den. No, už mě chytil zase dement. On tam zrovna kolem mě šel. Knížky jsou v tom rohu. Tady, no, tam jsou knížky, taky seber. Já vezmu ty mikrovlnky, jedna. Je, tady chodí taky ženská. Druhá, nevím, kolik těch mikrovlnek chce. Vezmu čtyři, kdyby náhodou. K-
Kolik chcete těch knížek? 4. Dobře. Tak to seber hezky, já to taky mám už ty mikrovlnky, už mu to tam jdu dát. Microwave a microwave, úplně jiná mikrovlnka, ale nevadí. Tak, 2 mikrovlnky chtěl, no a už jenom knížky. Mám knížky. Tak super, dej mu to tam a jako budu to brát jako, že to máme jako asi splněno, protože jestli ne, tak to bude pěkně napad. Pozor na tady tohoto policajta. Vedle, pozor, pozor, nechoď k němu, dobrý, on se otočil. Hysterčíš. No, mám to. A stále... Kolik jich máš? Já nemám nic už, já jako... No ty zelený dolary. 15. Tak klikni teďka na to. Tak já nevím. Nevím, co jinýho bych chtěl. Table. Tady ještě, jo, enchant, dobrý, nic. Enchantáky, to jsme ten udělali máme, taky. Mikrovlnky, komputer, mám všechno. Já si jen přemýšlím nad tím, jestli, ne, neseber mi peníze, když jako to... Je to taky zvláštní, že teďko jako si říkám, jako co teda vlastně máme teďko jako ještě udělat. To je divný. Co po nás vlastně chce, mi přijde, že jsme udělali všechno. A lidi, teďko jsme zjistili, že vlastně už tady tohoto dávno dělat nemusíme, protože teď koukám do chatu, že tady je napsáno, že až tohoto budete mít hotový, tak se setkáme u JK doma. Vážně jsme to tady celou dobu dělali a prostě jsme to nemuseli vůbec dělat. Takže Maky, asi jedem. No já už tady jsem. A kde je to moje auto, nevíš? Já jsem ho vzala, vem si to zaparkovaný. Jo, jsi mi ukradla auto? Já jsem teda už u té brány tady. No. A nikdo tady není. No, nemáme se k němu vkrást. Jako třeba to mě nějak jako napadlo, jako si třeba náhodou tam prostě... Nemáme se mu vkrát do baráku, víš co? No jasný, chápu. Můžu to zkusit tam dojet. Já tam teďku mu dá teda furt jdu za tebou. Tam vidím, už tě vidím. Už tě vidím. Schválně. Jo, dejte ta brána. Jo, očkej, je tady. A... No, děláš si srandu. Co? Dobře. Pěkný barák. Find a way to save to enter the něj. Já to vidím. To co tady to. Ne, klikni na něj, ti říkám. Aha. Peníze nám zaplatí úplně za všechno. Jo, dobře. Ty tak dveře nejdu hacknout. Tohle to je docela jako zajímavý, teda abych se přiznal. To jako nevím, jako co všechno teda jako ukradnem. Já si myslím, že na 100% budeme muset využít ten grappling hook konečně. Teda pokud jo, a kde? Já jsem šla dozadu. Tady jsou trampolína. Trampolína, vážně? Jo, trampolína a baze, čau, vendole. Dobře. Pardon. Makina a její trampolína. Já ji můžu zničit. Maky, hele, mám vlastní trampolínu. Chyj, marňák. Dobře, no tak jak se dostaneme dovnitř? Já si myslím, že bychom teda to mohli právě udělat přes ten grappling hook, protože já jsem se takhle dostal teda jako docela vysoko. Hele, čuš, už jsem tam nahoře. A můžeme se prokopat, víš co? Jo, prokopat? No, ne. Že to jsi mohl udělat i dole. Jo, jasný, no. Hele, tady mám teda postel krásnou, díky za 2 postele, děkuji. Au. Co je? Nic. Harfa. To beru všechno. Dobře. Tohoto můžu otevřít. Otevřít to tak. A on tady má peníze? Má šaty. Počítače tady mám, jak on tady má spoustu počítačů. No, tak to ber. To beru všechno. Ale já se nemůžu... Ale já se... postel. Hele, já se nemůžu... Dobrý, už se můžu dostat ven. Hele, vy chce nejlepší? Že ten člověk nemá ani na tu prdící, na ten prdící záchod, jako co máme my. Už to zkoušel, jo. No on ho nemá. Jaha. My máme prostě jiný. Hele, mě to zajímá, co se stane, když teďko teda zajdu za ním dolů. A půjdu mu to prodat. Hele, tady jsem si viděl nějaký peníze. Já spíš nechápu, k čemu nám ty peníze jsou zatím. Já to taky trošku jako nechápu, no. Jako, proto si říkám, že si to jako není náhodou třeba jako nějak extra jako zbytečný, víš co, to takhle to je jako všechno jako krác jak dement. No jasný. Momentálně teda mi, nevím, jako, počkej, ještě ty
Postele, tady jo, ještě červený postele potřebuju. No. Já červený mám. Jo? Dvě. Oh, buginy. Tak jestli máš dvě, tak mi když tak tady pojď hodit a já jim to tam taky prodám. Ok lidi, tak nějak jsem teďko zjistil, že vlastně my, pokud jakoby mu dáme jakoby plus minus všechny věci, co jsou v tom baráku, tak by se tahletá minihra měla ukončit. Což mi přijde celkem jako zbytečný, všechno jako jen tam tak krát, jako vlastně je to k ničemu v podstatě, takže my bychom to vlastně tady ukončili, v podstatě hned po tomhle tom bychom měli dostat právě ten diplom v podstatě, jo, takže vlastně mi to přijde jaký zbytečný to dodělávat, takže já myslím, že tady můžeme krásně ukončit, pokud se vám videjko líbilo, pokud určitě hoďte like a uvidíme se příště u dalšího pokračování z naší tej školy v Minecraftu, tak čus! Choose.